Tak jo lidi, vítám vás tady u nového videa. Vítám vás tady u pokračování našeho hororového Minecraftu. Takže u našeho hororového Minecraftu, jak můžete vědět, tak úplně rád ho nemám, ale asi víte, proč ho hraju. Co to je za les? Doufám, že zase nenajdu Herobrina jak v minulém díle. Jak asi můžete vidět, já tady ty videa budu vydávat ve stejný den, takže to minulý jste ještě nemohli ani vidět. Protože teprve teď ho vydávám. Aha. Jo. Tohle je tohle je duť les našeho oblíbeného, jak se jmenuje, Herobrina, anebo les Slendermana. Takže ukažte, jsou tady někde cedouky. Pokud tady budou cedouky a nápisy, tak je to les Siren Heada. Ne Siren Heada. Samozřejmě tady taky, ale jsou to je to, jo, tohle vypadá, že to je les Herobrina, protože u Siren Heada by tady musí být cedulky, na kterých by bylo napsáno warning, jako varuji vás. Ještě jak to vypadá na mapě? Jo, takhle. OK. Co je toho? A nějaký hřbitov? Co zajímavý? Co se sakr stalo? Jo. Aha, si můžete zapnout strašidelný motoky, tak asi dobře. Teď už je poznat, že to je hororový Minecraft. OK, odsaď jdu radši dopryč. A tahle verze Minecraftu se mi líbí víc. Co tady máme? Co třeba tohle by mě zajímalo. Aký to jsou? Jenom tady takhle. Dobře, co to tady ještě mám? Tady je zimní biom. Tady je nether portál. Co tady máme? Obsidian. OK. Strašidelné. Dobře. Nic kolem mě zatím není. Zatím kolem mě nic není, což je dobře. Což je docela hodně dobré.
Dobře, nechám to být. Stoj máma. Tady už zřejmě nic, že koukneme se, co je. Pojď. Já, to je jenom zomboš. Ty vado. No, další portál. Taky to není špatný. Tady je jenom jeden špatně. Tudíž, když je taky blíž k domu. Tohle se už jde trošku rychlejc. Takže teoreticky, když udělám tohle, tak se dostaneme do nedru. Ukažte. Jsem dřív v nedru, jak v jeskyni. Ty krásu, tady to je docela hustý. Co to je kurva za moby tamhle to? My god. Koukněte, jak to vypadá, když zapnu hororový mod. Oh my god. Oh my god. Co to má být? Nepotřebuju. Jako tohle možná spíš jako radši vypnu. Kde je tady ten? Nedru jsou rostliny? OK, tady na to ještě jsem připravený, takže... Já radši myslím. A dneska určitě půjdem do jeskyně. Dobře. Takže ukaž. Přesně sem. Waypoint, create waypoint. Ne.
A jdu radši domů. Se vyspat a jo, ten oheň mě tady štve, ale to je jedno. Mám nějaký dřevo. Já si tady udělám kalhoty. No, mě bylo jenom jedno. To nemůžu, takže... Já to potřebuji dřevo. Tak nemám sekeru. To bojová se úplně jako sekera nepočítá, jo, takže... What? Co to je takhle nízký stromy? A to prostě jednoblokový stromy. Zajímavý. Takhle se má správně tenhle mod hrát, takže zkusím si pár minut takhle v tom Minecraftu. Já všechno vidím tak jako napůl rozmazaně, jo. Takže jenom abyste jako neříkali, že byste takhle hraje celou dobu, jo. A za další, když nás něco vybavne, tak to prostě bude ještě strašidelnější všechno. Třeba si jako se leknete, když najdete nějaký prostě monstrum nebo něco. Si vezmeme dřevo teda. Dobře, takže... Bum, bum, bum. Dobře, tak teď si jdu vykraftit krumpáč. Já si teď česko, jak se vyprázdním inventář a jdu do cavky teda. Ale ještě si musím udělat... Ještě si tady, jako tady si dám všechny. Ne, no jídlo se mi nanechám. Tohle nepotřebuju, tohle ne, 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 tohle ne. Tak. Dobře, já si tady vezmu. Jsem můžu udělat 6 taky. Tak, co mi chybí? Helma. No. Ale jako jestli mi dovolíte, tak jako do cavky možná půjdu v normálním modu. Questy. The End Herobrine quest splněn.
Najít Herobrina. Quest splněn. Ok. Tamhle vidím nějakou malou pěvku, jako. Možná tady spíš jako pod domem, jo. O, tak jsem v kejvce, tak se můžu zase vrátit. Tady vytěžím to železo, co tady je. A já sám vozu, až si seženu torčky. No, je tady uhlí, že jsme to měli nějak jako rovnou. Jako v kejvce jsem, takže mám splněno, ale emeraldy teď jim asi nejkopu, co? Jo, kopu. No, to je jedno. Tak. Tady někde uhlí, nevím. Tak já se vám vozu, až sežnu torčky, tak čau. Tak jo, lidi. Jsem tu zas, mám tady torčku. A kluci mi dali pravidlo, že nesmím tu torčku položit, tudíž když udělám tohle, tak jsem v pohodě. Aha, tady bylo uhlí, ono nebylo vidět. Protože oni říkali, že nesmím torčku položit. Tudíž já jsem ji nepoložil, ale... No, velké ložisko. Ale obrovské. Tak, ten jejich krumpáč jsem splnil a toho taky. Takže mám tady nějakou větší kejvku. Ok, tady nějak jsem se spavnul, tady někde. Mě zajímá C. Aha, dobře. Takže mě zajímá hlavně, co je teďka tady. Jo. Tak, mám tady paprček. Jsem sehnal, ale nesmím je hlavně položit. Jako vážně, bráško. Bráško, ne. Ne. To nechci vidět. Do piče. Zavolejte někdo hasiče. Já jsem se lek jako kráva, fakt. Ty vole. Dobře, zavřít se tady za monstrum. Jsem to jakože nějak jako nevidím, ale už začíná noc, takže bych udělal tohle. A v kejvce jsem byl. A super, no, tak radši si teď vyměním za bezpečnější způsob. Pec nemám, takže potřebuju načíst ještě šutry, ale nějako vážně, ono ještě není noc, jo. Už zapadá slunce. Já už toho Herobrine nemám fakt plný zuby.
Co to? No, to mi říká co jaký monstrum, když tak. Jsem to správně prochopil. Monstra. Ach jo. Tak jo lidi. Tohle bylo asi pro dnešek vše, tak čus.